Filipe, No. Co říkáš na můj, na mýho pana patníka? Jo, co je, vole? Co to jmenuje, nebo nevím. Kámo, ale tak to jsem trefil 2 metry vedle něj, kámo, reálně, kámo, přísahám, že jsem trefil ty vrata a ne jeho. Kámo, klipněte to! To klip, kámo, Pepego, klipni to i hned, ty klipuje všechno, to jsem trefil ty vrata, stop! To se mi nepovedlo, ale... První checkpoint dáš prostě na halus, ten si furt pamatuju, okej? Okay? Ten prostě odjedeš na halus, úplně, random, prostě, nevíš jak jsi to dál, ale dal jsi to, chápeš? Chápeš? Tohle, aha, hele, a vžut a letím. Že já jsem nedržel hubu, že jo? Tohle bylo na milimetry. Tohle bylo na milimetry, to si moc dobře pamatuju. To si ještě furt moc dobře pamatuju. Takže jedu! Párex. Aaaa, ne! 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 Já se na to vykašlu! Já na to nemám! Já na... Já se normálně vracím dvorok zpátky. Teda, ježišmarja, jsem se nechal trošku uníst. Já se trochu bojím. Za lidi tady nevídám, všechno se točí, světel a studia. Nezvládám, tady mám. Skládám. Se, bagarát. Já to dokonuji. Vyhlubat to, horálky rozdávat, mě tu vykládat a Filipovi do toho podnadávat. Je to si freestyle, já si jedu text, že nemusíte vyhlubat to, že jsem měl kečunek. To rozbil, každopádně mě zajímá, jak zní, jak bude znít tuto. Oh yeah! Ježiš! Tak to jsem nečekal, tak to čekal jsem hodně, ale tohle fakt ne, tohle jsem fakt jako nečekal. No, když to ta ozvěna tady, ale, co s ní uděláme, počkej. Dobře. No nic. Au. Au. Asi... To jaký timing měl ten strom? Já jsem se chtěl podívat, no tak to je neuvěřitelný tohleto, no tak to jsem neviděl. Tohle je pěkně blbý teda, počkej. Ukradni to, au. What the f? What the f? What the f? Já... Tak pojď sem. Sračka. To jsem neviděl tohle. To se stane jenom mně prostě. A teď nemám nic. Já nemám nic teď. No nic. No tak pojď. Počkej, teď já to řídím. Kamo. Já... Kámo, jedem! Kámo, jedem! My jsme rozbili hru! My jsme rozbili... No, počkej! Co? Hned! My jsme rozbili hru!
Je ti to jasný vůbec, co jsme právě udělali? To je tu braňku! On prostě otevřel tu braňku! On prostě otevřel tu braňku. Tady je vidět, kdo je tady streamer, ty vole, pořádnej. Kdo je tady připravený na všechno. Já. Už od začátku, viď, kdo je připravený, kdo se tady nepřipravuje. Půl hodiny mikrofon. Kámo, jsem zjistil 4 mikrofony, jsme začali hrát. Je to tak, no. Ty vole! No mě jebne. Oši jebe vám. Mě sobě je kozolost! Takhle kdo? Mě zabít, kdo tě zabije? Kozolost! Kozo co? No tak kozolost je kozolost. V chatu se začíná zpívat. Já jsem kňapý, maličký krokodýl. No, tak to můžu jít spát, vole. Duncan zůstane na prvním checkpointu. Já na druhým, vole. Úklad proletěl jak Schumacher, aby rozkmitel tu koloběžku. Jaj boha, stejně to tady nikdo neumí. Ježiš, já mám večeři, ale teď. Já taky, držu bohraj. Moje Anny je nějaká divná. Má na sobě obojek a chodí po čtyřech a ukazuje S. Já jsem tam jak pes. Hafo, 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 chci jí mít nahoře bez. Baby, ty jsi hafo, já baby, jsem hned si tě hafo, baby, ty já to radši mutnu, ať se tady zdrhej. Zdrhám. Já mám to za minulé ty a já to nemůžu dát, protože jsi prostě vůl. Vidíš, že jsem na tebe počkal, víš, jak jsem štědro rysej. Teda, štědro lepej. Je, co? Jsi hlavně štědro debil, vole, a jeď. Filipe. No. Co říkáš na mýho pana Patníka? Jo, co je, vole. To je neskutečný vůl, to je neskutečný, to je prostě nemůžete. No nic, neřeš to radši. Kde je pan, ty jsi nějak vyměnil, mi chceš říct. Ty jsi mě vyměnil. Jo, vole, já to vypnu, ať si pan Patník jde zahrát GTAčko do píči, ne? Jo, jo, dobrý, v pohodě, vole. V pohodě, tak jo, tak já jdu. Pan Patník. A náhle se začal ladně vznášet nad zemí. Pak si představil, jak letí vesmírem na kouzelném poli hvězd. A i to se rázem objevilo. Byla to neuvěřitelná zábava. A Stanley ho překvapovalo, proč si zhulený. To, že stále sní. A pak se mu v hlavě objevil... Ta hra si ze mě dělá srandu. To jsi schopný se rozhodovat. Au. Špatně. A já tě tu nechal jen tak pobíhat, sakra. Měl jsem ti umožnit víc neplatných voleb. Mohl si dokonce znegovat celou hru. Poslyš, ty úmyslně porušuješ pravidla bezpečného chování ve skutečném světě. Nebo jen podce. Děkuji za kebab. Nemám zač, já vím. Perfekt, mám to natočení. Au, já si přejel nohu! Já si přejel nohu! To je karma! To je karma, já si přejel nohu! Jau. Musíte odsadit moje ponožky, ale už... Popil jsem se. Já jsem pes Herkules. Šiju a nic mě nezastaví. Písk. Velitel vězení, já už ho tam vidím. Já si asi půjdu pro další pifo, mám pocit. No tak to jsem neviděl. No tak to jsem neviděl. Hopepá. Jo, babí, jo, pšo.
Au! Tuc. Aaaa! Kuřík! Ajo, oj, to je bobík. Já se zajdu podívat, jestli už to je nějak navalený, jak se můžu napíkat. Stýče Discord ministrině života mého bohyně, maj sklepa drahý kary, Discord server je na cary, Filip zůří pauzy, buší Anastazy, to zprávu píšu zní tak asi, koupil jsem si pivo vlastně. Titula 4. Bééééé. Bratrstvo. Kam mám jít? Papír je jak tapír. Někdy chčije, někdy bleje. Pivo se mi dole leje. Ano. Dobrý den. Můžu vám přečíst vtip? Soudce se ptá zloděje. Poznáváte tento kufr? Ne. Odveďte ho. Druhý den. Poznáváte tento kufr? Ano. Tak přeci. A kde jste ho viděl? Včera jste mi ho ukazoval. Dobře. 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 Nějaký problém. Ne. Jince je ale kanec. Chro, vole. Dobrý den, střechy spadal, co si přejete? Můj manžel mi dnes ráno uvařil kávu, připravil snídaní a přinesl mi ji až do postele. Nikdy v životě jsem se to tak nebála sníst. No. Čau. To je všechno? Dobře, klíč už mám, ten jsem tady našel. Koala, takže nejít koala. Koala Lumpur. Zabozka! Zabozka! Ježíš, technický problémy, počkej. Jaký bozek? Zabozka! Jenom tak ti chtěla říct, že bys měl žrát, jinak tě už nakop do koulí, protože mě to sere, ty máš doslova ty vole půl hátka a nenažereš si, když máš chvíli, čas. Čau. Tak čau, no. Kurva, když bojuješ se skupinou vole lidí, tak používej meč. Proč? Protože ten dává plošnej damage. Co to je? Jak co to je? Když se rozmáhneš, tak to prostě vole dá damage víc hovadům. Takže tobě. Drchubu, sekeru použiju, když proti tebe jenom jde. A neklikej tak zběsile, když klikáš, tak jim to nedává vůbec žádný damage. Ale dává. Kámo. Co je? Dotípnul prostě. Co? Co potřebuješ? Co? Ty bys potřeboval vyměnit mozek, to je tak jako rada, ale protože to je strašný gameplay, už to tvůj gameplay, jak vytažený z nějakého hrnce, pokud se pojde. Ale teď se drž v tobě vtipný. Hej, ty petardy, co jsi mi prodal, nefungují. Jak to? Vždyť jsem je předem zkoušel. Kde režim letadlo? Jak letadlo? Bych jsem teda mohl vyhodit do nebe, a on odletí do prdele. Ty vole, neser mě, ti říkám. Hledej pořádně. Já hledám pořádně. Ne, ty kámo, koukneš na chat a vole, čumíš na chat furt jenom. Já na chat nekoukám tě... vůbec, kámo, ale vůbec tím, kdo v tom chatu je. To je Google. Hledej pořádně. Neser mě. Ty vole, teď se baví dospělí. Drž hubu chvíli. Ty tady vidíš jiného dospělého, než seš ty? Tak chrochtem zdar.